Vítám vás u našeho gameplaye ze hry Team Fortress 2 u serveru a do kterého se jdeme hned pustit za scouta, takže jdeme hrát. Proč to je až tady? No, tak to je blbé. Takže doufám, že se nám video bude líbit a jdeme bojovat, takže to máte. Jo, jinak, abych vám řekl, na medika si vyzkoušu tuhleto zbraně, to kuš. Už jsem hrál Man versus, teda Man versus, ten strověký hráč. Používal jsem ji, hodně kilů jsem si dal a za demomana jsem se hodně kilo s tím, he? Nevím jak, ale se mi to líbí, než z mečí. Nebo oba na stejno, to je vlastně jedno. Takže jdeme. Tak dobrý, no tak do tohohle nechci, protože je to úplně hloupý. Ajaj, vyplňuje, dobré, čau. Tohle je teda dost neschopný tým, když to se zabere jenom všechno jeden scout. To je teda hlusně blbý tým. Mě nenajdu to. Ne, ne, ne. Mě neznáte. Aha, takže bychom mohli léčit. A za tohle postavu je to fakt nuda, takže si budeme to naše oblíbeného spáje. A jdeme hrát, ne? Takže jdeme. Sebe proměním na RV, ne? Není Tom Prider, bohužel jsem mi moc nechtělo, neměl jsem na Tom Prider docela chuť. Takže příště bude Tom Prider. Takže se těšte. A já to mám, doufám, že vám to teda nevadí, já to teda nechám. Tyjo, takže tady to je tenhle server, tady je tenhle ten pán a tohle je heavy určitě. Vlastně tady je kulomet, že? To je heavy, má 300 životů. A to je taky le. No, high life, no, těch. A servis, to je heavy! A jak se na to všichni mrkají? Koukají nebo to. Je dobrý den, haha. Takže jdeme na to, jdeme killiti. Killiti ti. To je pyro, ne? Říkám ti, ne. To je kokot tohle! To je kokot! Ty vole, beru někoho jinýho, já nevím, demomana. Vidím si vybavení na tohleto. A nebo ne, já nechci být blbec. Nechci vybavení. Ne. No hej, tak my to docela dobře zabíráme. Hodně dobře. Tak jo. Jo, jen tady stav, ano, to je nejlepší. A by tady někdo chtěl to zabrat, tak má smůlu. Tak tady. Tada! Ty vole, jo, dobré. Ne, ne, ne. Tak jen uho. Ale se hoří. Spaj, ne? Ježiši, dobrý den. Takže 14, to je stále takhle, takhle. A ještě jedno! Ne, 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 ne! Soudě, ne, ne, ne! Když to zaberu, tak jsem popo. Hodně velké popo. Já mě to mohlo zranit. Dostaj tu zbraň, neumím. Tvé. Jaký server by mohl být dobrý? Ale. Skržený video, ale. Bože. Monster. Zkusím jít na monster. Monster. No jo, no. Bohužel, u scouta mám cizici, že jo, hodiné, pohoda, víc než den. Bože, bože, bože. No tak ještě jedno, to je, ještě já jsem tak, proč to umím dělat? Já vím, jak by se dělal, ale že nevím, najít ten program prostě. Nevím, jestli to mám někde najít na YouTube, nebo si to někde najít, prostě já nevím. Prostě nevím, no, a nebudu na vás vát, jako. Raz. To je nejlepší mapa, hurá, hurá, tady
to je dobré, no. Normálně mapa. Killíte si. Killíte si. Killíte si, co to je? Pípa. Pípa? Pípa, to není pípa. Pípák. Pípák. To nebyl já, jsem nebyl já ten, kdo střílel, nebo ten item. Ano, ano. Ano. Takže jsem už to nedosáhne. Aha! Ha! Za snipera jsem se docela učil, takže... Dobrý. No, ne zas tak moc. Neučil jsem se. Ano! Jsem tady! Haha! No tak nic, no. Bohužel. Nikdo tam nebyl. Jú, hahaha! Ne, ne zabírat. Ahoj, jo, vlastně ty jsi náš. Je, dobrý den. Ne. Ne! Ne, padl si. Padl si dolů. Čau, ne, dobrý, není tam. Jenom se mrknu. Ne! Aaaa, bože! Se nemůžu nikam ani mrknout, jako... Oh, jo, oh, ne! Takže tady ta nemá prostě tamto nabíjení. Počkej, já ti trochu zmetpořím pusu. Tak, máš, vracíš. Ne! Ha, ha, babe, babe se bigečko, ty máš jenom brokovnici, teda je lepší. Taky. Já už jsem chtěl nabíjet. Halo! Hnoj, hnoj, hnoj! Sakra! Tak neumím. Říkal jsem... Aháčko. Nefunguje to dobré, tak čo? Aha, no jasně, už to chápu, prostě nefunguje. Jsem tak poprvé, že? To je dneska ženící video, co může být, takže já jsem na jediný server. Ale! A tady toho ne, takže tohle. Aspoň se tam někam rychle dostojnu. Kdyby bouchal jsem sebe, no prostě to tak vypadá. Bambu. Nemí. To já ne, to ten vedle. Tak mě tady vyrušili, počkejte, já jdu zavřít dveře, pane bože, ty babičky. Alert! The final control point is being contested! To jsou ty dnešní babičky. Bože. My god, pane bože. Další přibydou ještě, že vím, jak se mi vypíná mikrofon, už to tady všichni slyšeli. Já jsem se někdo pustil Xbox Sonika. Ona se... Abych jí dal jiný díl. Jenže já nemůžu, protože natáčím. Chápete to? Všichni doufám, že jo. A já se jdu napít. Dobre, čau. Pane bože, babička, babička, babička. To mám babička. Já mám rád babičky. Lidi ho otravuju. Při natáčení, jo. Pane bože. Halo. Buba. Haha. Jsem borec. Je, dobrý míček! Umí se dobře sekat. Božičku. Dáme si teda tenhle orange, ten mi vždycky fungoval, neodpovídá ty ben. Ty koko. Ne, ne. Tady to video až tam budu dávat, tak ho vymažu normálně. Vymažu! No, nevymažu, no bože. Aspoň, že jsem si vypl mikrofon. Byste neslyšeli můj babičku. Bože.
tady kousl. Vyhraných duelů v této sezóně jsem tady i já, jak ty vidíte. Já jsem to nedělal, no nedělal vlastně. Jsem to včera zkazil. Vy tam máte normálně, už tam chodí i spájové a sniperové. Dáme si trénink. Takže se podíváme na trénink. A já jsem tak naštvaný úplně. Úplně, jestli se mi to stane i tam, tak to ukončujeme. Takže, bohužel. S Team Fortress mám teďka docela problémy. A co to sakra... No! No jasně! Mně se to musí stát, že? Dobře! Takže mi selhalo... Už to funguje. Tak je. Fak. Fak. A už je to dobrý. Haha, já jsem vyměnil zbraně. Chvilku to nefungovalo. Chvilku to fungovalo. Dobře, neme. Neme. No, co čumíš? Ha. Na toho medika může mě využít, aby pustil labrčarče, že budu mít, že? Kdyby se mlátil. Víš, že to úplně jako schovává někde. Já jsem to hrál s těma začátečníma zbraněma a docela mi to šlo. Takže si to zahraju i dneska, ale bez vás, protože abyste viděli moje zbraně, víte co prostě. Halo? Halo? Jste tam? Jo, tady jsi, dobrý, začal. Co mám dělat? Megats! Ano! Já mám rád Megats. Megatser. Mugrbr. Jo, tohle to. Já bych tak rád kutil teďka, ale ne. Prostě ne. Bože, bože. Já vím, že ten teleport vede až sem. A to tady musím chránit. Tě. No taky tě to napadlo, co? Taky to udělat. Náboje? Ne, ne. Tak tady to určitě si nikoho nikdo nevšimne. Už teď už půjdu, že? Tak na tohle se nachytaj. Na tohle se nachytaj, jo? Heavy, ty jsi dement! Dement! Normální dementík! Ach jo. Tak to jsem si dal krásně. Úplně nejlepší jsem byl teďka. A vy se nemáte taky. Haha! Vy se nemáte! Pojďte si, no pojďte! No pojďte! No pojďte, já vás nezabiju. No to. A prosím, no pojďte si, pojďte pane, pojďte si oholit vlasy vásky, takhle ano. A! Ty vole, je to tam dělal, to nebudeš. Ty vole! A zničím tě, a tvýho medika taky. Haha! Oooo! Kautík, au! Bolí, bolí, bolí! Au, au, au! Takhle, tak. Yeah. My God! My God! Help me, tady. I'm burning! Tak. Je. Ne, tam ne. No, to je tam normální obtížnost, no bože. Dobře mi to, jo. Minutu to ještě dáme. Ne, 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 scout! Tak asi ne.
5 minut. No tak to je přesně do 20, no tak hej. Bože! Bože, my jsme nemehla, my jsme nemehla! Teď se nemůžou zabít. Bych rád zabil někoho od nás. A jich dáme 8. Tak. A sem jich dáme taky 8, ne 8, ale 14 by to všeho bylo dohromady. Je tady jaký teďkej. Tak. A čekáme. A musíme, tady ta zbraň se blbě ovládá, musíte dát to na mě, na všechny. Takhle, ne, takhle tam, takhle. Tam ten schod, pamatujte si ho, je to hlavní schod. A takhle to asi všechno neudělám. Ten no. Ještě dvě zbyly, dobré, ty taky vybuchuju. Ještě nikdo? Dobré, tamhle ten medic, to bude. Ne, pojď sem, dělej, pojď, ne. Pojď ne. Ne. Já jsem, to bude nejlepší nápad, vole, vole, bože, máma! Blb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 l
kvetka. Ne! Au! Au, to bolí. No tak, nebuďte tak zlé. No tuhot! Ach jo, jenom na mě... On si na mě sáhl a já jsem umřel. Je tak strčil na zem, že jsem jenom z toho umřel. A mi to taky napadlo, nebude prohledat. Blbého. Bože, bože. Ale já nechci natáčet dál v každém videu, takže jestli se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát like, odběr nebo koment a uvidíme se teda u příštího videa. Ale to bylo nejskaženější video, co by mohlo existovat. No, jestli jsem tam měl ještě někdy jedno. Ale to nevadí, takže naschledanou.